Dobrý večer. Události komentáře začínají, tak si pojďme probrat, jaká témata nabídnou. Na úvod debata o důchodech. Ministr práce Jurečka dnes parametry reformy probíral s prezidentem Pavlem. V pondělí na tripartitě. Politici jednají a důchodový schodek mezi tím stále roste. Co s tím? Zeptáme se ministra Mariana Jurečky a poslankyně SPD Lucie Šafránkové. A probereme i koaliční debatu o zdanění tichého vína. Sněmovna dnes vylepšila práva pro svazky stejnopohlavních párů. Narovnat manželství pro všechny ale nepovolila. Proč má být manželství jen pro muže a ženu? A proč nemít stejná práva třeba pro adopci dětí? Témata pro duel poslanců Michaely Šebelové a Karla Haase. Ocenění výjimečné práce filmaře. Kameramana Vladimíra Smutného. Ke svým 8 českým lvům za filmy si odnese i cenu za celoživotní přínos filmu. Jak moc může kameraman film vylepšit nebo zkazit? A co když si nesedne s režisérem? Zeptám se. A tady je první téma, důchody. Vláda by mohla reformu penzí projednávat za 4 až 5 týdnů, říká ministr Jurečka, který kvůli tomu byl na Hradě. Jenže se sociálními partnery už shodu nenachází. Lucie Šafránková z SPD. Dobrý večer. Vás. I schválně vůbec jsem vás neskoušela. Zajímá mě totiž, jestli v případě důchodové reformy to třeba bude stejně. Řekl, že vláda by to mohla projednávat za nějakých 4 až 5 týdnů. To znamená, že poslanecká sněmovna do prázdnin? Velice složité, víte to z jiných témat, ale asi se shodnete v tom, že změna nejenže je potřeba, ale že je potřeba teď hned, protože už možná teď je pozdě. V tom se shodnete tady s panem? Ano. Postupně. Pane ministře, pojďme tedy věcně. Tak jak paní poslankyně tady mluvila o červené čáře nebo červené linii, pokud jde o téma odchodu do důchodu a v tomto případě narážíte i u odborů. Takže kam ustoupíte za vládu? Když vy jste naťukla tu kritiku a mluvila jste o té červené linii, tak jste myslela co? Je určit, která profese je náročná. Právě, pane ministře, že všech 450 tisíc lidí tam nebude, že se jich to nebude týkat. Paní poslankyně. Přečtu, co napsal pan Kalousek na sociální síti. Odražuje cenu práce. V příslušných profesích jsme však připraveni zvyšovat je ještě víc. To je to proti směru logiky. Pracující důchodce, protože vy jste je předloni chtěl podpořit osvobozením od sociálních odvodů, tehdy to neprošlo, teď říkáte, že je shoda. Co to bude znamenat? Jaké dopady to bude mít na rozpočet? Mu se věnoval váš kolega ministr zemědělství Marek Výborný a to je zdanění tichého vína. Ani tady shoda není. Kdo tam přišel? Jedno téma, velké téma dneška, ale poprosím vás jenom o krátký komentář. A to je to, že my tady za chviličku budeme probírat to, že stejnopohlavní páry budou moci uzavírat pouze partnerství, ačkoliv s většinou práv manželů, ovšem bez těch rodičovských. Já jsem to schválně řekla takhle komplikovaně, abych se vás jako zákonodárců zeptala takhle. Nemají být přece jen zákony co nejjednodušší, nemají se stejné věci v zákonech nazývat stejným názvem. Tak pojďme tedy na to, manželství pro všechny sněmovnou neprošlo, partnerství ale ano. Dolní komora dnešním hlasováním přidala párům stejného pohlaví některá práva, která doteď vyplývají jen ze sňatku muže a ženy. Dál omezená ale zůstanou jejich rodičovská práva. Schválená varianta neumožňuje společnou adopci dětí. Předpokládá, že osvojení potomka je u gejů a leseb možné jen v případě, že jeden či jedna z dvojice je biologickým otcem nebo matkou. Jako vysvětlit. Víte, já jsem dneska slyšela totiž, je to maximum možného, je to výborná zpráva, je to velký úspěch. Vy, kdybyste stála na té tiskové konferenci, vy byste řekla, že je to prohra? Pane Haase hlasoval stejně jako tady paní Šebelová, ale vaše proti bylo jiné. V čem? V části společnosti někoho, kdo není hoden toho rovného zacházení, proč by jedna skupina měla být privilegovaná a druhá nikoliv? Ptám se, protože třeba když jde o ty děti, tak mě zajímá, proč by to osvojování homosexuálními páry mělo probíhat složitěji než páry heterosexuálními. Jedni ale mají tu cestu snadněji a druzí mají komplikovanou. A proč? Homosexuálové a heterosexuálové na stejné startovací čáře od toho roku. Je vyhraná jen bitva, nikoliv válka. Teď jde tahle novela do Senátu. To znamená co? Stavíte se u senátorů? My jdeme na další téma, přesouváme se na Slovensko. Tamní ústavní soud pozastavil platnost části změn v trestním právu. A probereme to s naším zpravodajem Janem Šilhanem. Honzo, zdravím tě a rovnou se ptám, na kolik je to opatření? Závazné a platné či předběžné? Ono to nepostihuje celou tu novelu, ale skutečně je její část. A mě zajímá, jaké to tedy bude mít ty důsledky do budoucna, protože v celé té debatě se totiž hraje i o lhůty a o to, jestli zákon byť na pár dní nebo i na den vstoupí v platnost.
Kameraman Vladimír Smutný získá Českého lva za mimořádný přínos kinematografii. Cenu převezme během ceremoniálu v pražském Rudolfinu v sobotu 9. března. 81-letý filmař natočil víc než 60 celovečerních filmů a spolupracoval s renomovanými režiséry. V roce 2019 přiznal, že jste to byl vy, kdo natočil Jana Palacha v nemocnici v lednu 69. Řekl jste, že jste propašoval kameru v koši na prádlo, jestli se nepletu. Těch jste natočil několik desítek. Který se vám povedl nejvíc? Tolik dnešní události, komentáře. Dobrou noc.